Tak, Bonbon Radio vás vítá u vašich počítačů. Já se hlásím živě ze zimního stadionu v Sokolově. Za chvilku tady začne laserová show, takže všechno je tady vypnutý, máme tady úplně tmu. Přibližně to má začít v 17 hodin 50 minut a od 6 hodin už by tady měl začít pořádný hokej. Já vám zatím tady řeknu sestavu našich hokejistů. V brance bude chytat Nechvátal, má číslo 92. Jeho zástupce je Adam Francisco, číslo 45. Obránci Petr Štrach, Martin Kocek, Miroslav Kuncl, Tomáš Jakubal, Jan Zmeškal, Martin Hartmann, Otto Novák, Kristian Wilhelm. Útočníci Ladislav Boušek, Vladislav Vrtek, Roman Pražák, Jan Soukup, Jan Bauer, Václav Dobřemysl, to je i kapitán, Ivan Říha, Otto Táborský a Roman Kašpar. Trenéři Rostislav Kurfürst a Miroslav Diblík. Vedoucím mužstva je Karel Makovec, který to tady s námi všechno pomohl zařídit, aby jsme tady vůbec mohli vysílat. Tak, kdo to neví, Sokolov dneska hraje s hokejovým klubem Tábora. Je to semifinále playoff druhé hokejové ligy. Sokolov se dostal do semifinále přes hokejový klub Děčín, který porazil těsně na série 3-2. Tábor měl bohužel měl díl hokejovou pauzu, takže jeho síly v prvním zápase byly trošičku větší. Naši hokejisti oslavovali, což jim nemůžeme nějak zazlívat. Takže první zápas skončil poměrem 9-2 pro Tábor, ale já doufám, že naši hokejisti se to dneska vykompenzujou a třeba jim nadělí taky minimálně 9 gólů. Takže já se zase za chvilku přihlásím, užívejte si. Všichni hráči už jsou připravení, rozhodčí už má připravený puk a začínáme. Takže u puku jsou děčínští, pardon, já jsem furt zvyklá ještě, takže táborští. Takže jsme. Děčínští jsou u puku, jsou v naší třetině, Nechvátal vykryl. A budeme zase vhazovat v buli, ale tentokrát u nás. Zase jsme v třetině, obrané třetině Sokolova, Děčín, Ježiši Kriste, já se to nenaučím, Tábor. Puk jsme hodili do třetiny Tábora a skoro jsme udrželi třetinu a už jsme zase tam. Takže u puku děčínští, sakra, už si dám facku asi, táborští. Tady dostanu paňáka, no ten by bodl možná. Takže jsme v obrané třetině, v naší útočné třetině, teda bohužel v naší obrané třetině, já už se z toho zblázním dneska. A to je teprve začátek. Chvilku si čekají za svojí brankou, jen si čekejte dál. Hezky prodlužujte. Takže už doufám se zase přesuneme do naší útočné třetiny. Děčínští si tam teď sami Ježíši Kriste, táborští. Tady nám hraje Adamsova rodina. Úžasný. Blbou přihrávkou nám přihrál, takže další náš pád, zase jsme nikdo nic neviděli, že by to mohl být faul. Hráč táborský. Domácí a hosté mám říkat, to možná půjde líp, ale jestli si to zapamatuju, to už teda nevím. Domácí jsou u puku, dostali se do útočné třetiny, ale Tábor zase si puk krásně odebral, ale nahrál ho ven z třetiny našim hráčům. Ale my jsme ho zase opět odevzali Táboru. No opravdu, taková přehazovaná to vypadá. Mezi tím padají góly. Vzali jsme ho, zase nám ho vzali, no prostě šílený to je. Že Tábor Tábor nám odevzal puk v naší útočné třetině, střela, kterou táborský hráč vykryl do ochranné sítě. Krásná přihrávka, no šup, bohužel, nestihli jsme. Krásná. Ani to nebylo No tak tohle ale
Narazil ho na mantinel, úplně ho schodil na zem, je to faul. To bych teda, dala bych mu pěknou facku minimálně, nějaký chlap by mu dal pěstí za tohle tomu Táborskému. Držíme puk, přihrávka ale na táborskou hokejku, což absolutně nechápu, jak se mu to povedlo. Ten jde ve dvou přečíslení 2-1. No a to je krásný teda, dostali jsme gol v oslabení. Ach jo, Sokolov si za to bohužel může sám. Hraje přesilovku a dostane gol, to by se fakt stávat nemělo. Bylo to tak nějak spíš 2-2, když k nám vyjížděli, ale aspoň teda faul by to mohl. Kouknu se, kolik je tady fanoušků z Tábora, ale no nic moc. I když tady nemají nějakou extra velkou podporu, tak se jim nějak daří teda. Pauzu nechci. Já doufám, já se to musím pořádně naučit, takže žádná pauza nehrozí. Že už po střídání na to vlítnou. Sakryš. Takže čeká se nejdřív, který z táborských si půjde sednout na trestnou lavičku. Páč se zatím nemůžou nějak dohodnout. Ano, už tam jeden jede, má číslo 40. Doufám teda, že to je on. Teda ani přesilovka 5-3 nevypadá jako přesilovka. Bohužel. Tak teď už prej 5-4. Ani jsem si nestačila všimnout. Je to fakt rychlý, no. No, moc se s tou rozehrávkou teda nepatlaj, ale jdou pomalu. Jsou v naší útoční třetině už, přihrávka. Na nechvátala, ale ten měl betony krásně u sebe, takže žádný gol neprošel. Teď tam zase táborský hráč na zemi přes nechvátala padal, ale no a co? Tak ať si padá. Jeho problém. Žádnej faul. Tábor tečoval, ale jsme před brankou. No, tady někomu se rozbila hokejka, zrovna našemu hráči. Takže hokejka na 2 díly. Unavit táborského brankáře a on nám tam něco pustí. Brankou ježiš, tak teď to táborský hráč nedal skoro do prázdní branky a dal to úplně mimo. Neumí moc střílet. Se vystřelit, hledáme pozici a střela, gól! Není to gól. To už tak vypadalo krásně. Ne. Jo. No, tak teď se neví. Byla tam pěkná mela, skoro to fakt vypadalo jako gól. No, ani jsem si nevšimla, že hrajeme přesilovku teda, tak to vám musím říct, hrajeme přesilovku. Zase. A to snad nebyl faul, ne? Ani si přesilovku neužili a hned vystřelili, no to je. Já už tady milu blbosti dneska. Je to škoda, vždycky vyrovnáme a oni nám to hned zkazí dalším gólem. Takže puk zřejmě vyskočil z ledové plochy, takže bude Bully mimo. Takže táborský hráči mají offside a bude se rozehrávat v obranném pásmu Sokolova. Tak, Děčín pořád a konečně jsme se dostali, rychle běžíme do útoční třetiny, ale rychle se dostali do naší třetiny, ale puk jsme jim zase rychle vzali, zase, ach jo. Jo, už se prý trošku zlepšuju, tak doufám, že to zase příště bude o něco lepší. Já se to fakt naučím. Tak, takže jen co to rozhodčí ukáže, za co to bylo, je to zadržení. Hulky, ne, hokejky. Takže faul zadržení hokejky. Sakryš, gól! Krásný gól, táborský udělali úplně mega chybu. Takže super. Takže Sokolov vede, konečně poprvé vede 5-4. Podruhý vede? Tak teď jsem zmatená, nevím, jo? 5-4 prostě vede Sokolov, ať je to po kolikátý chce.
Tak kolegové si tady zakouřili. No jo, no, nějak se to oslavit musí ten gol. Střela od Kristiána Wilhelma skončila úplně krásně v té brance. Asi teda. Počkáme ještě na potvrzení od hlasatelů. Očekáváme buly v naší třetině, tak doufám, že to nebude nějaká rychlá střela. Brankou se furt tam hádají o ten puk. Tak už jim ho sakra vypíchněte. Tak, Sokolov se zmocnil konečně puku. Ale, ano, vyhodil na zakázaný uvolnění, ale aspoň si trošku odpočinou teď. Sokolov je hezky otravuje teda, takže nenechává vůbec v klidu rozehrát, což je super. Napadání, to je prostě to nejlepší, co může být. Rozhodčí to zdržuje a už to pustil. Samozřejmě puk. Sokolov se snaží vystrašit brankáře, aby puk trošku pustil. Nepodařilo se. Super. Takže buly v naší třetině. Poslední minuta a 4 vteřiny. Sokolov vede pořád 5-4. Takže už to udržíme, ne? Takže Tábor si vyžádal oddechový čas. Tak doufám, že tam nic nevymyslí. Dělat. Ale aspoň nazbíráváme cenný vteřinky. Dokonce je 23 vteřin a 8 setin. Nebo jak se tomu říká. Takže buly nám začíná, puk je vhozený, pereme. A Sokolov je u puku, ven z třetiny míří do... A tyhle zase tyčka, no to už snad není možný. Do prázdní brány 2 tyčky hned po sobě. Tábory v naší třetině teď prosvištěl puk kolem Nechvátala. Tábor pořád u puku, jsou 6 a už konec zápasu. Takže Sokolov v druhém zápase semifinále playoff proti Táboru vyhrál na domácím ledě 5-4. Je to tam! Takže v sobotu mám pocit, Sokolov pojede do Tábora za stavu 1-1. Úžasný. Tak, Sokolov se úplně krásně tady raduje. Fanoušci bouří. Krásný vlajky máme tady. Takže já se s váma loučím. Bohužel do Tábora nepojedeme, abyste to všichni tam slyšeli od nás. Ale na příštím zápase zase tady v Sokolově se uslyšíme určitě. Mě to baví. Sice třeba mám nějaký chyby v tom komentování, no ale co? Posluchatelnost je vysoká, takže asi vám to až tak nevadilo. Ale já se fakt budu zlepšovat a zlepšovat. Super, poslouchejte písničku.